Čau, tady Marpo z kapely Trouble Gang. Právě teď jsme v pražském Music City, kde zkoušíme na naše zítra začínající tour 2, který bude probíhat, jestli se nepletu, v 7 městech po České republice. Rok 2019 z osobního hlediska naprosto super, protože se hodně věnuju dětem i muzice, což je super, že to tak nějak jako zvládám. A z profesního hlediska byl hodně takový divoký, že jsme se rozcházeli s naším minulým managementem a to bylo dost takový zajímavý každopádně. A dodělali jsme desku, kterou jsme vydali dneska, 29. nevím, kdy na to budete koukat, ale dneska jsme vydali desku novou, dva, naší druhou kapelní desku a na to jsem hodně pyšný, protože jsme to dokázali dát dohromady za měsíc a půl a myslím si, že se nám to hodně povedlo. Na rok 2020 plánujeme s touhle bandou jeden veliký koncert, který oznámíme brzy a spustíme předprodej na něj. Chtěli bychom se zapsat tak mezi 6-7 největších kapel jako v historii Čech. Touhletou show, když teda lidi přijdou, což je otázka samozřejmě vždycky, ale doufám, že jo. A plánujeme v oběd letní festivaly a na podzim ještě tour k této desce jako part 2. Rozhodně ta muzika, kterou děláme, protože hodně kapel v Čechách je vždycky český Justin Bieber, český Mumford & Son. Vždycky je to český něco, nějaký ekvivalent. My jsme prostě jedineční, že když slyšíte nás, tak je to prostě, každý řekne, je to Trouble Gang. Že jsme se vlastně dostali fakt do bodu, kdy mícháme prostě rap s trapem, s elektronickou hudbou, s country, s new metalem. Že dokážeme opravdu namixovat hodně žánru a perfektně to funguje. A hlavně je to ještě obecně to, jaká jsme kapela, že prostě se nikomu necpeme do prdele, nepodáváme moc jako nikde ty ruce, aby jsme měli ty kšeftíčky. Rádia nás nehrajou, stejně se nám povedlo vyprodat O2 arénu a určitě stage presence, jako to, jak hrajeme na pódiu, protože podle mě jako živější kapely tady není, jakoby s takovou energií, kterou my do toho dáváme. Marku Stran. Ten nám pomáhá nejvíc, že to skládá všechno. Já mám spoustu producentů okolo sebe z zahraničí, nebo hlavně ze zahraničí. Markus je jediný Čech, který na tom dělal. Takže spíš to je o lidech, než o těch vymoženostích tolik. No. Ale vlastně, když to přirovnám k tomu hip-hopu, když jsme začínali, tak vlastně v hip-hopu nikdo nemá vlastní mikrofon. Kde třeba my máme vlastní mikrofon, každý máme vlastně jakoby mikrofon s přijímačem za nějakých 80-100 tisíc. Máme vlastní in-eary, jako in-earový systém, máme vlastně všechno, co je potřeba hrát jako velká kapela, což v tom hip-hopu není moc normální, no, že tam každý vždycky přijede na nějakou diskotéku a dej mi mikrofon a tohle, což je takový jako hodně zvláštní, tak kdybych já jako bubeníkám přijel a řekl bych, ty vole, kde mám bubny, že jo. Takže když to přerovnám jako do toho hip-hopu, ze kterého my jsme zešli, tak vlastně jenom vůbec obecně ta technika. Já poslouchám hodně country. Lidi jako Dustin Lynch, Blake Shelton, Florida Georgia Line, ty mám hodně rád. Poslouchám rap, třeba Yella Wolfa mám rád. Já se snažím obsáhnout jako toho co nejvíc, akorát na to třeba nemám tolik času. Že nejsem takový ten typ, který sedí na Spotify a poslouchá od rána do večera nějaký playlisty. Ale většinou desky, co vycházejí, takže od nějakého toho roku metalu poslouchám country a rap. No. Já mám sprchu, takže bohužel.